jako. Tě viděl v talentu. Přátelé, čau, já vás vítám u videa. Já se tady s Terkou zatím mistryně republiky a překážkový dráze na 400 metrů. 400 metrů my teďka běžíme, že jo? No samozřejmě, 400 tak? metrů, hezky. Já si myslím, že já doběhnu tak 300. A pak dojdeš. Ale borci nás už dohání, zkusíme zrychle, pojď. Tak zrychlíme. A v dnešním videu se pokusím si zkoušet si atlet právě tady z mistryní republiky. Jak to dopadne tady? Co toho já očekávám? Že bych aspoň tak z 80% se tím mohl vyrovnat. Tak jo. Není už to 400 metrů? Skoro. Jako upřímně mě z toho víc jako bolí možná i ruka. Držím no to už. Co kdybychom si udělali na začátek takovou challenge, když si dáme těch 400 metrů, no. Zkusíme to odsprintovat, jako je to složitý nebo ne, musíš mi říct ty. Je to složitý. Hele počkej, já mám nápad, nasaď tempo, který je pro tebe prostě jako jako fakt hustý, já se zkusím tě držet. Tím uběhnu tak 60 metrů, ale... Tak nasaď prostě tempo na 400 metrů, bez překážek, překážky okay. Si tam dáme potom. Tady máme start, tohle je start nebo je to cíl? Chceš být jednička nebo dvojka? To je jedno, co budu. Tak já tě nechám být dvojka. Teda jednička, sorry. Já budu dvojka. To je moc těžký. Že ty se toho bojíš. To je moc těžký takhle. Jen tak zvolej, si takhle střelí. Já bych to tam nastřelil. Já se toho nebojím. Tak jdeme do toho. A já to dělám tak, že já to budu mít v puse, to GoPročko. No. Okay. A tak to hodně štěstí při dechání. Napište do komentáře, kdo si myslíte, že bude rychlejší. Takhle a pak řekni hop. A jo. Když jsem byl malý, jak jsem dělal rok atletiku. Kesáš. Jo, ale jenom rok, já jsem byl malý. No. Hop. Jinka hlava, ne? Hlava na Jinkách? Pojď, pojď, pojď! Kamera! Myslím si, že jsme to doběhli oba na stejno. U tohohle ještě kaká přes překážky nevím. Říkal jsem mu překážkový běh nebo běh před překážky. Já jsem mu říkal překážkový běh, protože to druhý se strašně blbě vyslovuje. Ono je problém v tom, my nemáme překážky. Naštěstí jsme si poradili, nemá žádnou překážku, ale má dvě ségry. A ty ségry mají svoje kamarádky, že ano. Tamhle máme překážky, naše dvě hlavní. Dáme menší radši, protože Hanze by se tady do toho... Ne takhle. Jo. V Tanvaldě, kde nemají na překážky, takhle tady vyrůstají vlastně atletický hvězdy. No. Tak mi ukáž, jak bys to třeba přeběhl. Běžel, Takhle bych vzal jednu. Hanzi, tady není parkour, to je atletika. Ale užil bych si to, Tak jak bys to udělala ty? Tak si ho dáme. Pojď, aby se rychleji přechod. Skoro, ale chodíš to jako prostě takhle a musíš tu nohu dát do strany. Jo, do strany tak. A mělo to techniku, aspoň to. Jo, vypadalo to dobře. A snaž se mít levou nohu takhle. Na pejska. Ano, na pejska, jo, jak takže, přeska. Takže, holky, já vás možná počurám, já se omlouvám, ale ona mě k tomu tady nutí. To bylo špatně! Já to vím, ta druhá překážka byla špatně. No, já se musím odrazit z pravý a udělat tohle, že? No. Tohle. Jo, no jo. Ale nemůžeš zakopávat jakoby tou druhou nohu, ale prostě šup. Jdu. No. Jo, to bylo správně. Hezký, tak teď trošku zrychlej. Aha. Ukaž mi, co v tobě je. Tak ať to ukážu. Pejsek. Hezký. To je normálně na závodění tohle. No. Bereme tě do týmu. Ale kluvně se na to nebete nádherný. Zápasnice. Was I right?
Was I wrong to say I've developed a different view you Proč se tomu říká červán, když to je prostě růžový nebe? Jsi slepá, je to oranžový. No tamhle to je růžový. Jako nahoře jo, ale... No, proč se tomu neříká růžovánky? Já bych tomu říkal oranžovánky. Ale já si myslím, že normálně takhle dva prostě stály a nemohli se na tom domluvit, jestli je to oranžová nebo růžová. Tak to rozsekli. Tak se nebudeme hádat, budeme tomu říkat červánky. Jo, asi jo. Děkujeme překážkám. Děkujeme překážkám. Hele, co bys ještě mohl? Jít skočit do písku. No to bys mohl. Tak jdem. Tak jdem. Je to daleko ještě? Ne, je to daleko. Podívej se, na tady ty kameře je to fakt růžový. Jo, to je, no. Jo, to je písek, já jsem si myslel, že to plachta nějaká. Hele, a kolik teda musím skočit do té dálky, aby... Tak 7 metrů. 7 metrů? Tak to nedám, ale že jo. Kolik skočíš ty? 6,20. 6,20? Posmíš se, tak jsem skočil 4,20. To je taky dobrý na základce, ale jako... Fakt? No já to zkusím zopakovat po tobě prostě nějak. Tak jo. Můžu s kamerou v puse? Můžeš. Aha. A to má nějaký důvod, že dopadáš na ten zadek? Aha, tak já to zkusím. A to si ale skočila docela dobrou dardu. Víď, málem jsem si vyrazila, dej. Pomocáš takhle? Hezky. A to je dobrý, to je strašně příjemný. Je to příjemný, říkáš. Mě by to docela bavilo, jako. Kluci, vy jste roztleskávači tady. Jo, já jsem tě viděl v talentu. Na taky. Jo, hezky jsi to zkoušel. A teď můžeš podle mě bez toho. Bez toho? Můj zadek, já jsem si ale fakt narazil. Rychlá pama. Stává se to často, ty si narazíš v prd. Já už jsem na to zvykla. Ale já jsem se vždycky vyčpávala třeba trikem. Hoši, já teďka neskočím. Vůbec nic. To nevá. Dej, Beko, spraví se to. Myslíš? Jo. Pořádně to bolí, ale ty si. Jak jsi učil? Vyšvihnu ruce. Celou dobu držím. U sebe. Takhle mám bejt. Je to takhle. Jako budeš přímo už dopadat na zem, no. Tak takhle uděláš jakoby nohama, že to jakoby podejde. Že ještě takhle natáhnu. Předkopávám kdy? Kdy chceš. Jo, to je ono, to je ono. Až na ty ruce, že jo, koukej, teď by se zbokrat, koukej v okolí. Ono se měří tam, kam položím poslední část těla. No, mě to minule vzalo i vlasy. Fakt? Hmm. Já mám. Že by se to počítalo sem teda. Samozřejmě. Ale chtělo by to ještě tak 2 metr posunout dál, že? No, to bys to pak přeskočil celý to pískoviště a to nechceš podle mě skákat tam. Jak jsi nabil zadek. Ok, abych to ukončil, takže jestli chcete, abych natočil Starku ještě nějaký další video, napište se do komentářů dolů. Dejte like. Strašně, ne, taky odběr. A buďte dobří, pozdravujte ségru. Bráchu, mějte se rádi a vidíme se u dalšího videa. Čau. Ale nechceš to příště říkat za mě, je to krásný. Já jim budu brát čas, jít dovedy. Ale dobrý, že mám jako jsem sladěný. Trošku. Jo, jo. Mám černý, jo. Ty máš taky černý. To jde. Dobrý, jo. Super. Dobrý, stažili jsme se. Tak už je po tréninku. Prosím vás, toho jste v prvním videu nevěděli, tady jsou kompletně všechny tři ségry. A všechny tři jsou strašně sportovně nadaný. Nejmladší, ty děláš gymnastiku nebo něco takovýho? Taky. Taky? To bych chtěl taky říkat, taky. Dělám, to taky dělám, taky. Hustý. Já to můj radši z boku, ono to, jak je to fish eye, tak to není moc vidět. Ty brďo. Jseš taky mistrně něčem? Ne. Zatím ne, ale bude. Mistrně v bordelu. Mistrně v bordelu. Pánebo, jo. Máme po rozcvičce, byla to rozcvička nebo ne? Ne, to už byl konec tréninku totiž. Já nevím, jako bylo to dobrý, nebo mám ještě něco zkusit? Podle mě to bylo úplně nejlepší. Já to zkusím taky. To tamhle, to je moje? Ano, to je tvoje. To jsou přímo moje nohy. Ano, a tvůj zadek. Hej, co? Oni se po tobě opičej. OK, ale oni jsou fakt hustý. Já našla, ale on je dobrý. Ty bohož. On je hustý. Ty. Teďka mám sejmu. Malému kopnu. Hele, koukej, co udělá, jo? Nic.
Hustý.